Kateřina Křížová zvládla tady finále kvalifikace na turnaji v Milovicích, když za 3 hodiny a 3 minuty porazila českou krajanku Karolínu Kubáňovou v poměru 4-6, 6-4 a 7-5. Tak Kateřino, gratuluju, a jak jste to dneska viděla, ten maraton? Tak děkuju moc. A já jsem to viděla asi tak, že to bylo hodně vyrovnaný, bylo to o pár míčích a jsem moc ráda, že jsem to zvládla. První set, ten vám nevyšel, prohrála jste ho 4-6, tak co tam rozhodovalo? Tak já jsem tam nezačala špatně, měla jsem 4-2 hnedka a mám teda problémy se zánětem v loktu, takže pak jsem to trošku cítila a místo tenisu jsem se soustředila víc na to, takže tam mi to pak uteklo. A tak no, to bylo o pár míčích taky. Co jste si potom říkala, nebo s čím jste šla po tom nevydářené první sadě do toho druhého? Že na to kašlu, no, jako byla jsem hodně naštvaná teda a neměla jsem takovou vůli, ale pak jsem první dva míče nějak vyhrála, že jsem dobře zaservírovala, hnedka jsem se vrátila jako do hry a chtěla jsem vyhrát. Takže ty první dva gemy, co jste vyhrála, tak to vás tak trošku, dá se říct, i nakoplo? Jo, to určitě, jako tam jsem potom viděla, že když budu hrát trpělivějš a připravím si to, že mám jako navrch a pak teda... Pak jsem měla 2-3, teda zase to jsem byla dole úplně, no a pak jsem to zvládla. Ten třetí set, ten byl, dá se říct, tak trošku naopak, tam jste si v úvodu brali každá své podání, nakonec jste rozhodla v závěru, tak jak jste viděla tam ten závěr? No tak spíš šlo o to, že jsem měla 2-0-40-0 a tam jsem začala výborně, jako, ale pak si jeden balonek se mi nepovedl a začala jsem hrozně panikařit. No a ke konci jsem si to podržela servisem určitě, jsem dobře zaservírovala, šla jsem si do toho a ona byla v té hře celkově jako víc pasivní, takže to bylo hodně o mě. Jak se vám hrálo proti Karolíně, jaká to byla soupeřka, no, co vás dneska nejvíc potrápila? Tak mě se proti ní nikdy nehraje dobře, já jsem si měla poslední dva zápasy, jsem si dělala maximálně asi 3 gemy. A pak nepříjemná hráčka, nechtěla jsem proti ní hrát, ale pak jsem vlastně zjistila, že i s tím, jakoby s tím zraněním, že se necítím úplně jako 100%, že jsem jí mohla porazit a myslím, že to rozhodlo, že jsem si pak i konci víc věřila. Jak to bylo náročné pro vás? Zase, tak tu se byly něco přes 3 hodiny, tak jak to bylo náročné? No, tak v tom V tom zápase to bylo jako náročný psychicky, ale do té doby, než jsem se jako přestala rozčelovat, pak jsem se přestala v tom třetím rozčelovat a šla jsem do toho s klidnou hlavou a to už bylo v pohodě, no, i když jsem prohrávala. Vy teď máte za sebou i takovou, dá se říct, zahraniční cestu. Obsahovala jste dva turnaje v Thajsku, dva turnaje v Tunisku, tak jak se vám tam hrálo, jak na to vzpomínáte s odstupem času? No, dobrá dovolená. A jako v Thajsku, tam to bylo nic moc, v Tunisu taky, ale no, jako mě se na těch zahraničních turnajích nikdy nedaří, mi přijde, třeba to prolomím jednou. Tady jste postoupila do hlavní části, tak jaké máte cíle? Tak jako upřímně, já jsem myslela, že dneska ani nenastoupím na ten kort, tak mě to včera bolelo ten loket, takže můj cíl je, abych byla jako zdravá 100% a odehrála jsem to tady celý, ale budu se snažit uhrát co nejvíc. No. Tak jo, děkuju a gratuluju.